i Ducha Svatého. Oslavujte Hospodina, neboť je dobrý. Chvalte Hospodina, neboť je dobrý. Zpívejte Hospodina, neboť je dobrý. Skrze Krista našeho Pána. Amen. Milé sestry, milí bratři, vítám vás na dnešních bohoslužbách. A začneme verši ze Žalmu 67. Kéž je nám Bůh milostiv a dá nám požehnání. Kéž nad námi rozjasní svou tvář. Ať je známa na zemi tvá cesta, mezi všemi pro národy tvoje spása. Kéž ti, Bože, lidé vzdají chválu. Kéž ti vzdají chválu všichni lidé. Ať se a národy radují, ať zaplesají, neboť soudíš lidi podle práva, spravuješ národy země. Kéž ti, Bože, lidé vzdají chválu. Kéž ti vzdají chválu všichni lidé. Amen. Tento žalm 67 nyní zaspíváme.
jsme se dneska kvůli tobě, protože jsme zaslechli tvůj hlas, tvoje volání, zaslechli jsme tvé vábení. Děkujeme ti, že ačkoliv jsi svatý a mocný Bůh, tak se s námi zabýváš. Děkujeme ti, že nás hledáš a vyvádíš nás z našich toulavých cest zpátky k tobě domů, do tvé milosrdné náruče. Děkujeme ti, že nám svítíš na tuto dlouhou cestu za tebou. Děkujeme ti, že nás nenecháváš na pospas sami sobě našim temnotám. Prosíme tě, sesílej nám svého svatého ducha, aby nás uváděl do tvé pravdy, do tvé lásky. Obživuj v nás to, co umírá, a ukaž svým svatým prstem na naše nesvaté bolístky. Otevři nám srdce, abychom viděli, kde se před tebou zavíráme. Kde zavíráme oči a nechceme tě vidět, protože se nám líbí naše temnota. Promluvuj k nám tam, kde před tebou zavíráme své uši a vybíráme si jen příjemnou širokou cestu. Kéž nám koluje v žilách tvoje láska a činí z nás ryzí nástroje tvého pokoje. Kéž dokážeme rozpoznat tvůj hlas a tvoje doteky. Bože, kam jinam bychom šli? Kde jinde bychom hledali zdroj života a jeho smyslu, když máme tebe. Amen. Poprosím první starozákonní čtení z Jeremiáše 23. kapitoly od 23. do 32. Jsem Bůh, jenom když jsem blízko, je výrok Hospodinu. Jsem-li daleko, Bůh už nejsem. Může se někdo skrýt ve skrýších a já ho nevidím, je výrok Hospodinu. Nenaplní snad nebe i zemi, je výrok Hospodinu. Slyšel jsem, co říkají proroci, kteří v mém jménu prorokují klam. Říkají, měl jsem sen. Jak dlouho ještě? Je něco v srdci proroků, kteří prorokují klam a proroků, kteří prorokují lesní srdcí? Myslí si, že mé jméno vymítí z paměti mého lidu svými sny, které si navzájem vypraví? Tak jako zapomněli na mé jméno jejich otcové kvůli Bálovi? Prorok, který má sen, nevypravuje sen. Ale kdo má mé slovo, ať mluví mé slovo pravdivě. Co je s váma do obilí, je výrok Hospodinu. Není mé slovo jako oheň, je výrok Hospodinu. Jako kladivo tříštící skálu. Protohle já jsem těm prorokům, je výrok Hospodinu, kteří kradou jeden druhému má slova. Hle, já jsem proti těm prorokům, je výrok Hospodinu, kteří používají svého jazyka a proti výrok Hospodinu. Hle, já jsem proti těm, kdo prorokují klamné sny, je výrok Hospodinu. Vypravují je a svádějí můj lid svými klamy a svou pástavostí. Já jsem je ani neposlal, ani nepověřil. Tomu lidu nejsou užitku, je výrok Hospodinu. Zaspíváme píseň 373.
Lukášově evangeliu 7. kapitole od 15. do 20. verše. Ježíš řekl, vstřeste se lživých proroků, kteří k vám přicházejí v rouchu ovčím, ale uvnitř jsou draví vlci. Po jejich ovoci je poznáte. Což sklízejí strní hrozny nebo zbodláčí fíky. Tak každý dobrý strom dává dobré ovoce, ale špatný strom dává špatné ovoce. Dobrý strom nemůže nést špatné ovoce a špatný strom nemůže nést dobré ovoce. Každý strom, který nedává dobré ovoce, bude vyťat a hozen do ohně. A tak je poznáte po jejich. Čtení dnes vyšlo podle liturgického kalendáře. Dnes je 8. neděle po zjevení Páně a téměř všechny pořady na dnešek určují jako základ kázání tento text z Matoušova evangelia o falešných prorocích. Mnozí z vás to asi nevíte, protože to tak úplně nevypadá, ale oficiálně jsem členem tohoto sboru již mnoho let. A v říjnu nastupuju na vikariát na Prahu 1 k Tomášovi Trusinovi. Tento sbor mě také vyslal, takže vám děkuji. A proč to říkám? Protože je vlastně poněkud náročné se tady objevit po roce, jen tak se nakráčet na kazatelnu a mluvit s ním proti falešným prorokům. Na druhou stranu, proč ne? Je to dnešní kázání podle skoro všech pořadů. Ono to nebezpečí platilo za dob Ježíšových. Jak tak křesťané četli tento Ježíšův výrok o falešných prorocích napříč dějinami? Velmi často si byli jistí, jak konkrétně ti daní falešní proroci vypadají. Prvním generacím bylo jasné, že Ježíš myslel různé gnostiky, dále potom různé markionety a manichejce. Ta církev měla jasnou představu, jak ti falešní proroci vypadají. Čas postoupil, tak církev byla přesvědčená zase o tom, že Ježíš myslí další heretiky, jako například luteráně. S tím jsem se setkala osobně, když se mě jedna tetička ptala, a proč jako studuješ tu teologii, k čemu je to potřeba, teď je potřeba živá víra. A já jsem řekla, no, a byla to teda katolická tetička. A já jsem řekla, no tak třeba, aby jako ten člověk chránil víru a znal dobře Boží slovo. A ona, jo, protože luter. Luterány, kalvinisty, nemyslel pán Ježíš nahoru katolíky. Ukazovat mezi sebou prstem, ukazovat jeden na druhého, to by nám šlo. Věřit, že ty ostatní to dělají špatně, nemluví Božím jménem náležitě. A co, máme k tomu mandát? Máme přece rozlišovat duchy, ne? A pak je další otázka, máme vlastně vůbec mezi sebou dnes proroky? Proroci ve starém zákoně byli zejména podivíni. Kdyby k nám teď přišel nějaký prorok, asi bychom ho nepoznali. Pravděpodobně bychom určili nějakou diagnózu od F20 až po F29, tedy schizofrenii, schizotypální poruchu, psychotickou poruchu či poruchu s trvalými bludy. Dávám příklady. Izajáš trpěl velmi těžkou depresí. Samuel byl ve chrámu a vzbudil ho hlas. Samuel slyšel hlasy. Ezechiel trpěl sebepoškozování, když několik týdnů ležel na jednom boku a pokrm si připravoval na lidských výkalech, protože mu to Hospodin řekl. David ve vytržení tancoval nahý po ulicích. Bileam slyšel oslici, která k němu mluvila. To jsou příklady božích proroků, které máme v Bibli. To by si dnes mohli zkusit. Skončili by v Bohnicích na Pavilonu 27 na neklidu, přikurtovali klužku a byly by jim podávána antipsychotika v dost dobrých dávkách. Kdo by jim věřil, že mají slovo od Hospodina? A když ustoupíme od psychiatrie, tak jak můžeme poznat, že třeba takový prorok Jonáš nebyl jen falešný prorok? Ono totiž Jonáš netvrdil, když chodil po městě, že pokud se lidé obrátí od svých zlých cest, tak budou zachráněni. Ten text Jonášově proroctví doslova říká, ještě 40 dní a Nineve bude vyvráceno, což se naplnilo. Jak se
se pozná, že to byl opravdový prorok, že to nebyl falešný prorok, když se to jeho proroctví vlastně nesplnilo. Proroci byli lidé zmítaní, často osamocení, naháněli hrůzu. Málo kdy v klidu dožili plnosti svých dnů, málo kdy z proroctví měli něco pro sebe. Málo kdy se jim žilo dobře. Jejich celý život byl jaksi ztracen. Ztracen pro dobrou věc, ale ztracen. Kdo by chtěl být prorokem? Co by z toho měl? Palác? Vybrané jídlo? Peníze? Slávu? Vzpomeňte si na takzvaného posledního starozákonního proroka, tedy Jana Křtitele. Ten se měl chudák. Prorok je zmítán Hospodinovým duchem, nemůže si pomoci. Jeremiáš to krásně vyjádřil, já ten verš mám ráda v kralickém překladu, je to Jeremiáš 29. Je jako oheň zavřený v kostech mých, já už se snažuji zdržuti, však nemohu. Prorocký duch Jeremiáše stravuje zevnitř a nelze ho navenek uhasit. Bublá mu to v morku kostí. Ví, že mu tento žár nepřinese ani slávu, ani bohatství a už vůbec pohodlný život, ale nedokáže to uhasit, protože ho miluje. Je to oheň stravující, který přesto hořící kéř nespálí. Je to žár lásky, jak čteme v písni písní. Vždyť silná jako smrt je láska, žár její, žár ohně plamen Hospodinu. Lásku neuhasí ani velké vody a řeky je nezaplaví. Ten samý duch, který se proháněl před stvořením světa nad propastnou tůní, ten samý duch, který dává život, ten samý duch koluje v žilách prorokům a nedá jim spát a nedá jim dbát na vlastní blaho. To je ta míza, která prochází skrz naskrz celým stromem a nese ovoce. Lidé se umí přetvařovat, ale stromy ne. Nejvtipnější na tom je, že o ty proroky samotné vlastně vůbec nejde. Lev řve, kdo by se nebál, Hospodin mluví, kdo by neprorokoval. Proroci jsou ti, kteří jsou ochotně naslouchat Bohu. Jít a mluvit. To jsou ti, kdo jsou ochotni ztratit svůj život pro tuto lásku. O ten lid tu jde, ne ty proroky. Bohu jde o jeho lid, protože ho miluje. Protože chce jeho dobro a spásu a tak hledá ty, kteří jsou ochotni se stát nástrojem, aby se něco změnilo, něco opravilo, něco uzdravilo. Nejde o proroky, jde o Boží lásku. Bohu jde o jeho lid. No a pak tu jsou ti, kteří říkají, pán neřekl, aby dodali na síle svých výroků a získali si alespoň tu autoritu, když ne slávu. A nebo aspoň v modlitbě často opakují, pane, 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 pane. Jsou tu ti, kteří jeho jménem prorokují. Tak jak to Ježíš předpovídal, jsou tu ti, kteří jeho jménem vymítají démony, ba i uzdravují. Což přece bylo možné považovat za dobré ovoce. A přesto těmhletěm Ježíš říká, že pokud ho v skutku nepoznají, nic jim to neprospěje. Ten text následuje těsně po tom dnešním základu. Vlastně to čtení, které bylo z Matouše, tak hnedka potom je to ne každý, kdo mi říká, pane, pane, vejde do království nebeského a je tam i ten text právě o tom, což pak jsme neprorokovali v té jménu, pardon, což pak jsme nevymítali, neuzdravovali v té jménu a tam Ježíš řekne neznávat. Tudíž je to složité rozpoznat. Boží jméno je totiž zranitelné. Bůh se nám vydává v šanc, nejenom ve svém synu, ale vlastně v jakémkoliv zjevení. Zacházíme s jeho jménem. My s jeho jménem zacházíme. Zacházíme s jeho slovem. My mu máme dělat čest, ne ostudu, ale zacházíme s jeho synem, jako by to byl nějaký předmět. Často ho používáme ke svým osobním cílům, aby se nám splněla přání, tak přilepíme nakonec modlitby ve jménu Ježíše, protože začkoliv bychom
duše, tak to se nám stane, nebo to nám dá. Jsme fascinováni lidmi, kterým Bůh ukázal něco o našem životě. Kupujeme si knížky těch, kdo slyší Boží hlas a uctíváme je, jako to, by to byl Bůh sám. Podlézáme takzvaně duchovním lidem a také bychom chtěli být duchovní. Mít Bohu klíč, vědět jak na něj. A proto tu máme třetí přikazání. Nezneužiješ jména Hospodina svého Boha, Hospodin nenechá bez trestu toho, kdo by jeho jméno zneužíval. A proto se modlíme posvěť se jméno tvé. Protože to jméno je zranitelné v našich ústech. Stejně jako Kristus na kříži byl bezmocný v rukou římských vojáků. A to, že se něco děje jeho jménem, ještě vůbec nemusí znamenat. A není to zárukou, že zatím Bůh skutečně stojí. Vzpomeňme si na první čtení. Zároveň si ale musíme uvědomit, že to ale také neznamená, že každý, kdo Kristovým jménem uzdravuje, vymítá či prorokuje, tak činí špatně. Z postranních úmyslů nebo z falše. Protože Bůh je přece živý. Takže ta druhá strana není také úplně jednoduchá. Ježíš přece nevaruje před proroctvím jako takovým. Ale varuje před těmi, kdo z proroctví činí karikaturu, kdo přicházejí zvenku a jaksi na odiv. Varuje před těmi, kdo se Boží jménem ohánějí, aniž by je stravovalo zevnitř. Ti, kdo to jen hrají. Ti, kdo zneužívají Boha pro svůj osobní zisk a zlepšení svého jména. Něco jiného se děje navenek, něco jiného se děje uvnitř. Matoušovo evangelium vůbec pracuje se dvěma směry. Jeden je zevnitř ven a druhý je zvenku dovnitř. Tato teologie dvou směrů je zřetelná hlavně v Ježíšově diskuzi s farizeji, když se s ním farizeové přou o to, jestli, nebo co může člověka znečistit, jestli něco, co přichází zvenčí, nebo něco, co přijde zevnitř. A Ježíš něm naopak říká, že pokud zevnitř člověka vybírá čistota, pak se zvenku ničím neznečistí. Tímhle tím vlastně byly odbourané rituální předpisy. Není důležité, jak se to jeví, to, co přichází zvenku, ale je důležité to, co vychází zevnitř. Není důležité, jak se to jeví, jak to vypadá na venek. A my ten venek tak milujeme. Chceme se ukázat. Chceme vypadat lepší před ostatními. Každý prostě hraje před někým ostatním jako, a dělá ze sebe lepšího. Milujeme vnějšek. Ježíš ale v Matoušově evangeliu neustále opakuje, že důležitý je vnitřek a ten má vyzařovat ten. Ten, kdo se jeví čistý a spravedlivý navenek, tak ví, může být, ale nemusí, a ten už svoji odměnu má. Už si vybudoval jméno, už má slávu, stejně jako ti pokrytci z Matoušova evangelia. O vnitřku to ale nemusí vůbec nic vypovídat. Líbivé fasády, Potěmkinovy vesnice, obílené hroby. V dnešním čtení nás Ježíš nevaruje před konkrétními herezemi, nebo před někým, kdo věří jinak než my, ale varuje nás před tím, abychom hleděli pod ty líbivé fasády. A nenechali se zblbnout každým člověkem, který tvrdí, že slyší Boží hlas. Zároveň, já už jsem to napíkla před chvilkou, je ale třeba neuzavřít se před možností Božích zásahů do našich každodenních životů. Důležité je říct si ještě tu opačnou stranu, abychom s vaničkou nevylili i dítě, aby ti falešní proroci nedokonali zkázu tím, že dokonce přestaneme věřit na proroctví, na Boží řeč jako takovou. Ježíš varuje svoje učedníky před falešnými proroky, ale předpokládá vůbec nějakou existenci vůbec nějakých proroků. Předpokládá víru v nějak živého Boha. Předpokládá, že tam ti proroci budou a mezi nimi budou teda schovaní i ty falešní. Každý prorok není nutně falešný prorok. Tedy předpokládá živou víru v živého Boha. Po letnicích byl duch velit na celou církev, a celá církev jako taková přece s Bohem komunikuje a doufejme, že nejenom jedním směrem od nás k němu. Zde bych vás chtěla povzbudit, aby
tím, jak je Bůh živý, tak nás nejen slyší, a že by nám možná třeba někdy něco taky chtěl říct, nebo ukázat, nebo povzbudit, nebo nás napomenout. Jestliže mu nejsme lhostejní, tak nám posílá nám svého syna a po něm i svého ducha, tak vlastně daruje různá zjevení. Nezavírejme se před tím a nezavírejme před živým Bohem svá srdce. Jen si musíme dát pozor na falzifikáty. To, že někdo falšuje, ještě neznamená, že originál neexistuje. Naopak. Duch Boží existuje a vyznáváme, že je živý, a tak ze strachu před falší neuzavírejme dveře svého. Zaspíváme píseň 676.
vyslechněte si dnešní ohlášky. Za dnešní kázání rádi poděkujeme sestře Elišce Havelkové. Děkujeme. Příští bohoslužby budou za týden, tedy 18. srpna. Kázat bude bratr Aleš Hoznaver. Po bohoslužbě se všichni zváni jako obvykle do Everu na kus řeči, na čaj, na kávu a na pěkné chvilky. Zborový týdenní program se o prázdninách omezuje na nedělní bohoslužby a na středu, když jsou od 15 hodin práce na skálce spojené se skálou a s posezením. Znovu upozorňuji na to, že zbor zřídil nový účet o Bufio banky. Číslo je stejné, mění se jen kód banky. Pokud své platby převedete na tento nový účet ušetříte zboru 5 korun z každého příjmu, tedy v součtu za celý zbor je to několik tisíc korun. Podrobnosti jsou na nástěnce. Měli bychom poděkovat také za to, že se skončili jak malý, tak i velký dětský tábor. Děkujeme za všechny přímluvné modlitby a vyprávění o Olšínkách a Petce si rádi vyslechneme na tradičním ohlédnutí za letními akcemi na podzim. A rádi si přečteme zbrání, pokud něco napíše. No samozřejmě, tak to snad je automatické, že se napíše plno zážitků do brány. V sobotu začíná zborová dovolená na zderaze Zdeníčko, kdy jsi mohla potom znovu zopakovat odjezd a takové ty věci, opakování Matka moudrosti. S předstihem upozorňujeme na to, že 1. září bude při rodinných bohoslužbách požehnáno všem, který se týká začátek školního roku. A s ještě větším předstihem upozorňujeme na to, že od září opět začínají koncerty Rudolfa Měřínského a jeho hostů vždy 2. středu v měsíci. Přehled jednotlivých koncertů už visí na nástěnce. Přicházení z kostela si můžete vzít dnešní kázání a jako vždy pod nástěnkou jsou necky na věci, které sbíráme pro diakony. Seznam je tam taktéž. Stále je tady ta prosba. Doma po těch číslo 47 nechte v kanceláři. Dnešní sbírka je na potřeby zboru. A ještě Vlasta měla... Já nevím, jestli mě bude tady slyšet. No musíš tady, protože to by nebylo slyšet v malém sálku. Já bych vás chtěla pozvat na Husovu cestu. Je to taková pout, která je z Prahy do Kostnice. Je to sice 800 km, ale není třeba ujít všechno. Tedy chci pozvat především vás, turisty i občasné turisty. Já bych dala na nástěnku tady to oznámení a tyhle ty letáčky mám pro vás, kteří byste snad o tom opravdu uvažovali. Je možné jít pěšky, na kole jet, je možné užít i autobusové a vlakové dopravy částečně aspoň na část cesty. A co jsem to ještě vynechala? No, budete průkopníky, protože ta cesta je nová, tak není nějak tak zajetá, tak především se jedná, je sice propracovaná, ale co se týká noclehu, tak to je ještě velká otázka, jestli je možné sehnat noclehy. Ano, v těch městech, která jsou označena, že je tam možné nocovat, ale aby byly také přístupné finančně. Kdy to bude? No, to začíná teďka další rok a tak dále. Je to v rámci takového přátelství mezi národy. A kromě této cesty ještě existuje, a to je taky nová, Husova kulturní stezka. A ta se dělí právě na dvě části, doufám, že to přečtu ve sprejí. Jo, stezka tolerance a stezka porozumění. Je to především teda tohle porozumění Čechů a Němců. Takže
všechno, děkuji. Neslyšejí ve stálku, víš. Ne, že by tě tady neslyšeli, ale... Dobrý den, já vás chci pozvat, nebo upozornit na to, že 12. srpna končí v Galerii DOX výstava naší přední architektky, nebo emigrovala v roce 68 a znovu je tu od roku 1990, nebo napůl, Evy Jiřičné. My jsme včera byli v DOXu, protože byl rodinný program a já jsem tam objevila v prvním poschodí, že Eva Jiřičná taky dělala sakrální záležitosti. Inspiroval se právě starým anglickým zákonem verši, takže i tu je takovýhle přesah, co můžete slovovit. 12.8. Čeleza dva to končí a pro seniory je tam vstupné 60 Kč. Zdenko, mohla by si zopakovat tu sobotu, ty odjezdy, kolik, 10 hodin odsud? Mikrobusem jede jenom 8 lidí a ti jsou informováni. 10 se odjíždí od kostela, ostatní se dopraví sami a nástup je po 14 hodin bez trasy. Tak jestli to mohu ještě zopakovat, teď se jdou mikrobusem, je to 8 lidí, všichni o tom vědí. 10 hodin odsaď, ostatní nabírají lidi, aby ty auta byly plná. Ve 14 hodin je možné ubytování. No, prosím. Já bych vám chtěl srdečně poděkovat ještě jednou za modlitby za tábory. Byly to 2 týdny na velkém táboře. Měli 26 dětí, k lékaři jsme jeli jenom jednou, takže to bylo výborné, nic, žádná záchranka, žádný nic takového, jako se stávalo v minulých letech někdy. Všechno se vydařilo, vše je spalené, děcka jsou nadšená, na táboře byla pohoda, tak děkujeme moc za nejen smyslově, ale i za pomoc nových materiálů. Má ještě někdo něco? Děkuji. Píseň. Následuje píseň 372.
slyší a že můžeme předložit svoje prosby. Každou prosbu zakončíme společným Pane smiluj se. Pane Bože svatý, prosíme tě za to, aby si obdarovával naši církev, aby si nám dával svoje dary svého Ducha svatého, abychom se před nimi nezavírali. O to tě prosíme. Pane smiluj se. Prosíme tě za to, abychom se otevřeli tvému hlasu. Prosíme tě za naši církev, aby byla ochotná naslouchat tomu, co říkáš. O to tě prosíme. Pane, smiluj se. Kéž tě poznáme po hlase. Kéž tě známe natolik a milujeme natolik, aby nám srdce hořelo, když k nám budeš mluvit. K nám i k celé své církvi. O to tě prosíme. Pane, smiluj se. Prosíme tě, aby jsi se nad námi smiloval, abychom nesoudili mezi sebou jiné lidi, kteří věří jinak. Abychom nesoudili ty, které my považujeme za heretiky, akorát prostě nejsme schopni přijmout jejich víru. Prosíme tě za to, aby jsi mezi námi působil lásku a jednotu. O to tě prosíme. Pane, smiluj se. Prosíme tě za ty lidi, kteří jsou pochroumaní od falešných proroků. Prosíme tě za ty, kteří přestali důvěřovat ve tvůj hlas, kteří přestali věřit vůbec v tom, že by se mohl mluvit. Prosíme tě za to, aby si uzdravoval tyto zranění. K tobě voláme. Pane, smiluj se. Prosíme tě za naši církev a za celou církev, aby plnila prorockou roli. Prosíme za to, abychom v tomto světě svítili tvým světlem, které je občas nepohodlné lidem, kteří chtějí být ve tmě. Prosíme tě za to, aby tvoje církev skutečně byla prorockou. O to tě prosíme. Pane, smiluj se. A prosíme tě za ty, kteří zvěstují Boží slovo, za faráře a různé učitele, za vikáře a za studenty bohosloví, aby si je uváděl do té pravdy. O to tě prosíme. Pane, smiluj se. Předkládáme ti i svoje tiché prosby. Společně volejme k Bohu modlitbou, kterou nás naučil Pán Ježíš. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chleb náš každodenní dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim vinníkům. A neboď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Vyslechněte slovo poslání, které je zapsáno v Janově evangeliu 12. kapitole. Ježíš řekl, kdo miluje svůj život, ztratí jej. Kdo nenávidí svůj život v tomto světě, uchrání jej pro život věčný. Kdo mě chce sloužit, ať mě následuje. A kde jsem já, tam bude i můj služebník. Kdo mě slouží, dojde cti od Otce. A přijměte také požehnání. Ať Hospodin ti žehná a chrání tě. Ať Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a je ti milostiv. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě pokojem. V Kristu Ježíši, našem Pánu, je muž sláva i císařství na věky věku. Amen. Na závěr se zpíváme písem.
třeba něco do kamery. Zapomněl jsem si brejle, tak jsem nemohl zpívat.